Hlavně pro nějaké mladší deskovkáře by tohle to mohl být určitě fajn dovětek o tom, aby si udělali nějakou představu, jak vlastně ten průmyslový obchod a svět funguje a jaká velká zátěž je to pro naší planetu. Ahoj a vítejte na Deskárně. Dneska si společně rozbalíme novinku od vydavatelství Alby a od kluků z Timeslack Studio Petra Vojticha a Jindřicha Pavláska. A tou novinkou je hra Terra Futura. Hra, která je takového ekologického, ekonomického rázu. Mohli jste ji vidět i na veletrhu Essen, kam ji vlastně Alby přivezlo, pokud jste tam teda samozřejmě byli. A jak jsem říkal, je to taková, je trošku osvětová, ekologická hra a to naznačuje i tady ten vlastně horní roh na tom předkuté krabice, kde je vlastně napsáno nenechte klimatické změny ukončit hru a tím je myšleno vlastně naše životy. Tady v té hře, jenom teda říkám, je to karetní hra, ve které budete budovat nějaké firmy, budete vyrábět nějaké materiály, nějaké potraviny, vydělávat i nějaké peníze. A samozřejmě v téhle hře je i nějaké to znečištění, protože některé ty fabriky, které nejedou úplně na ten ekologický, nebo nejsou toho ekologického rázu, tak samozřejmě mají i v realitě nějaké to znečištění a i s tím znečištěním vy budete muset pracovat právě ve hře Terra Futura. Tak, mrkneme pro kolik je to hráčů, je to pro tedy 2 až 5 hráčů, herní doba je kolem 30 minut, a hraje od 10 let. Ze zadní strany takové ty klasické ukázky vlastně toho, jak ta hra vypadá a jak se to hraje. Ty pravidla jsou vcelku jednoduchá a pokud byste chtěli vědět, jak se to hraje ještě předtím, než si tu hru vlastně budete kupovat, tak na YouTube na stránkách Alby najdete moc hezký videonávod, který má asi 3,5 minuty nebo 4 minutky, něco takového, takže tahle ta hra určitě není nic úplně extra složitého, ale vypadá to jako vcelku zajímavá, hezká, zábavná hra. Já když jsem koukal na Board Game Geek, tak tam Terra Futura těch hodnocení ještě nemá úplně hodně, nějaké průměrné to hodnocení tam je 7,2, s tím, že většinou tam padají právě nějaké ty sedmičky, ale uvidíme. Tímž teda neříkám, že sedmička by byla nějaká špatná známka, to určitě ne. Ale sám jsem zvědavý, jak se to vlastně bude hrát. Asi už nebudeme na nic úplně čekat. Tohle hodíme na stranu a mrknem do té krabice. Tak, jasně, jsou tady pravidla v polštině, francouzštině, slovenštině, němčině, angličtině a češtině. Takže už to vám napoví, že vlastně na těch herních komponentech žádný ten text nebude, protože tahle ta krabice se prodává ve všech tady těch zemích vlastně úplně stejně. Takže všechny ty pravidla si dáme na stranu, necháme si tady jenom ta česká. A když jsem říkal, že tahle ta hra není některak složitá, tak ty pravidla jsou na 7 stránkách s tím, že vlastně na prvních 2 stránkách jsou herní komponenty, základní principy hry, pak je tam nějaká příprava hry a ten průběh hry je na 1 stránce. Pak jsou tady vysvětlené nějaké ty efekty karet, vlastně ty jsou vcelku jednoduché, je to směna vždycky nějakých surovin na potom nějaké hodnotnější věci, ať už to jsou právě tady ty žetony těch aut, na které se za chvilku spolu podíváme, nebo cokoliv jiného, nějaké potraviny a tak dále. Pak konec hry, co vlastně můžete ještě dělat na konci hry, jak získat vítězné body. A osvětový dovětek, který je vcelku fajn, píše se tady vlastně přesně o tom, že některé ty firmy nejsou úplně ekologické, samozřejmě při výrobě různých materiálů, potravin a tak ta velká ekologická zátěž je hlavně na tu přepravu těch různých produktů, takže o tom se tady trošku píše, takže hlavně pro nějaké mladší deskovkáře by tohle to mohl být určitě fajn dovětek o tom, aby si udělali nějakou představu, jak vlastně ten průmyslový obchod a svět funguje a jaká velká zátěž je to pro naší planetu. Takže pro kluky velký palec nahoru, protože vždycky, když je v nějakých hrách takováhle osvěta, tak je to, alespoň pro mě, je to vcelku fajn a vcelku příjemné. Tak máme tady spoustu komponent. Je tady
spousta karet, který nejsou nějak jakoby zabalený, ale to možná, jak je to možný, ale je tady, tyhle ty karty byly asi pravděpodobně tady v tom papírovém, jak to říct, no byly prostě tady v tom papíru, ale jak vidíte, on je nějaký natrhlý, takže pravděpodobně nějaká chyba při tom balení, ale snad nic hrozného. Tak, já to tady teda zkusím nějak poskládat a trošku mi to ten unboxing asi trošku stíží. Koukneme se ještě na tyhle ty zajímavý, já teda vůbec netuším, na co to je, jestli to je potom jakoby pořadník na ty karty, jakože vypadá to, že, nebo na ty herní komponenty, jasně, nějaký krabičky. Zkusím to tady složit nějak. A to se mi vcelku líbí, to je docela zajímavý. Jasně, to bude nějaká krabička na ty herní komponenty, abyste je nemuseli mít teoreticky v pytlících. Takže jo, takovýmto způsobem si můžete vlastně složit všechny ty krabičky, které tady máte. Dáte si do toho ty komponenty, tady máte vždycky ukázáno, co kam patří. A já myslím, že by to i snad mohlo alespoň nějakou chvilku vydržet. Uvidíme, jak moc se to bude otvírat nebo nebude. Ale vcelku zajímavý nápad, to je celkem hezký. Já vám to asi rovnou tady můžu ukázat, že tady jsou nějaké potraviny. Ty kostičky, to jsou jakési suroviny, ale nejsou v té hře nějak pojmenované. A to černé je teda potom ještě znečištění. Ale vždycky se to váže, jako by ta zelená kostička se váže tady k té potravině, takže si můžete říct, že to jsou třeba nějaká semínka, tohle to jsou samozřejmě peníze, černá kostička znečištění. Tady máte autíčka, takže tohle to by mohly být nějaké součástky. A tady ty červené, to jsou nějaké materiály, takže třeba nějaké, nevím, nějaké železo a tak dále. Takže když budete chtít, tak můžete si to v tom asi i najít. No já zkusím se prohrabat tady těma kartama a uvidím, co s tím tady zmůžu. Měly by tam být nějaké karty bodovací, nějaké začáteční karty a potom karty, které jsou rozděleny na jedničky a dvojky, což jsou karty, které vy si vlastně berete a stavíte se z nich nebo děláte se z nich takovou mřížku 3x3 a produkujete na nich právě ty suroviny. Tohleto by měly být, jasně, tady s těma hvězdičkama, to jsou karty, které na konci hry vám potom přinesou nějaké vítězné body, každý hráč dostane 2, plus tady, jak vidíte tu mřížku, tak vám tahle ta závěrečná karta dovoluje ještě spouštět efekty některých těch budov. Takže jenom to takhle v rychlosti projedeme, většinou právě za nějakou kombinaci nějakých materiálů a produktů získáte vítězné body. Tak a teď koukneme, já to tady zkusím nějak rychle projít, jasně tady jsou ještě taky nějaký ty bodovací kartičky, tady jsou právě ty dvojky. Já se omlouvám, ale s tímhle jsem úplně moc jakoby nepočítal, že se mi to takhle tady rozhodí a jo. Tak, vezmem to asi od těch počátečních budov, nebo no, které každý člověk má. Na těch kartičkách máte nějaké akce, které můžete dělat, když se vám spustí ta karta. Tohle to jsou teda ty na ten začátek, tam jsou všechny stejné pro všechny hráče. Tady jsou potom karty první úrovně, takže tady to dává nějaké peníze, z toho otočím. Tady potom právě nějaký ten zelený materiál, takže dejme tomu třeba nějakou tu základní plodinu nebo nějaká semínka. Na některých těch kartách potom vidíte tady ten symbol nahoře toho čtverečku. To jsou právě karty, které dokáží pojmout nějaké to znečištění, protože tady když se podíváme na těch základních, tak třeba tady, nebo na těch z té první úrovně, tak tady třeba vidíte, že tahle karta vám dokáže vyprodukovat jakékoliv suroviny, ale zároveň je tady potom i nějaké to znečištění. A vy právě to znečištění potom budete muset dávat na ty karty, které mají tady ten symbol, což jsou karty, které právě pohltí alespoň nějaké to znečištění. A pokud tady ty kartičky nemáte, nebo máte už všechny obsazené, tak to znečištění musíte dát na kartu nějakou jinou a tím si ji vlastně i zablokujete. Tak, já to tady mám zase otočeno.
Takže tady potom karta, která vám umožní právě všechno to znečištění nebo většinu těch znečištění dát na tuhle tu kartu, abyste ty jiné karty mohli používat. Samozřejmě tím, že je to ekologická hra, tak každé to znečištění na konci hry vám potom přináší minusové bodíky. Ale jak vidíte, většinou je to, když spustíte ten efekt té karty, tak vám to dá nějakou surovinu, materiál a další kombinací právě tady těch všech surovin, materiálů a peněz, tak můžete vyrábět hodnotnější věci. Tady ještě nějaká budovací kartička. Ta grafika je vcelku hezky udělaná. To se moc líbí, ty kresby jsou moc pěkné. Je to taková jednoduchá ikonografie. A tady to by měly být akorát potom přehledové kartičky, kde vidíte na konci hry, jaký materiál je za kolik bodů. A tady z druhé strany potom, jasně, to ani nevím, co je, ale předpokládám, že to je nějaký, jakoby ten, nějaká ta směna asi. To teďka netuším, je to každopádně jenom přehledová kartička. Tak, potom jsou tady nějaké žetonky kartonové. To jsou právě ty peníze, což je teda jeden z těch materiálů nebo jeden z těch produktů, které bude produkovat ta vaše kartička, takže takové klasické žetonky eura. Tak všechno mi to popadalo pochopitelně. Přidáme na stranu. Tak, tady ještě nějaká kartička. Tak, potom je tady skórovací list těch her, můžete zahrát opravdu mraky. Zase samozřejmě spoustu tady těch papírů, takže taky super. Než se dostaneme k těm komponentům, tak mrknu ještě teda na ty pytlíky a trošku netuším, na co tady jsou, na ty karty asi ve finále jedině, anebo případně pokud by se vám rozbily nějaké ty papírové boxíky na ty komponenty, tak abyste si to mohli někam dát, protože těch pytlíků je tady v celku hodně. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Plus tady ty dva, ve kterých jsou ještě teda ty dřevěné komponenty. Takže v celku dost, ale možná by jich stačilo i míň. Nevím, jestli jsem to správně pochopil nebo nepochopil, ale jestli je to vlastně hra s nějakým ekologickým tématem, tak si myslím, že možná tolik těch pytlíků je až trošku zbytečné. Ale tak, to nevadí. Tady se mrkneme na nějaké ty základní suroviny, které tady máme. Prostě takovéhle klasické barevné kostičky, červené, zelené, žluté. To je to, co vy budete chtít vyrábět, a to černé je právě potom to znečištění. Já to tady hodím zatím do té krabice a mrkneme na ty dřevěné, které už, nebo na ty další komponenty, které už mají potom nějaký ten tvar. Takže když si tady naskládáme nějaký to zelíčko, tak jsou potištěné takhle z jedné strany, ale to vlastně asi vůbec ničemu nevadí. Takže tady máme potom nějaké ty potraviny. Dáme na stranu. Autíčka. Ty jsou pěkný. Předpokládám nějaký elektroauto, když je to z budoucnosti. Takže tady máme nějaký autíčka. Mělo to červený, to jsou potom nějaké materiály, nějaké, řekněme třeba kovové výrobky, nějaké výlisky a tak dále. Takže takhle. Vy vlastně z těch karet budete si dělat 3x3 takovou mřížku. A jakmile to všichni budou mít, tak je konec hry a vy vlastně v průběhu té hry se snažíte udělat nebo vyrobit co nejvíc těch surovin, produktů a tak dále a potom je i co nejlépe zhodnotit a přeměnit na ty vítězné body. Tak jo, tohle to by byl unboxing na hru Terra Futura. Já bych chtěl moc krát poděkovat Albi, že mi tady tu hru poskytli. Moc si to vážím a jsem moc rád, že hra s takovýmhle tématem vyšla a vyšla právě díky klukům z Timeslack Studio. Takže česká stopa a s velmi zajímavým tématem. Tak jo, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, dejte odběr, pokud se vám hra líbí, tak si hru určitě pořiďte. Já ještě uvidím, jestli nějaké další video tady na tu hru udělám. Není to pro jednoho hráče, takže gameplay v solo asi žádný nebude, ale uvidíme, jestli potom po další době bych mohl udělat nějakou recenzi, ale to jedině v případě, že bych si Terra Futuru zahrál
alespoň 12x, 13x a tak dále. Tak jo, mějte se hezky a doufám, že se uvidíme zase u dalšího videa. Ahoj!